Čus lidi, vítejte u tohohle z toho videa a dnešní video jsou Minecraft minihry a konkrétně si zahrajeme Skywars. Tak. Necelých 20 sekund začínáme a já už jsem ty Skywarsy hrál tolikrát a že už jsem i několikrát vyhrál a spíš víckrát prohrál. Tak. Doufám, že nejsem sám, kdo tady natáčí. Tak. Za 3 sekundy začínáme, tak. Dělej, vyberem to. Dobrý. To taky, bloky berem. Jídlo taky. A vypnem to na sebe. A jdeme. No ještě tady je někde. Rozhodně meč berem. Sněhový koule taky. Maso. Jsou tady někde boty? Nejsou. Jsem trochu nachlazený. Tak, dělej, pojď. Svým dopadem ty bloky zmizej. Protože jsou tady hackři. Už hodněkrát se mi to stalo. Nebojte se, nejsou to bugy, ale hackři. Fakt hackři. Vypnul jsem ho. Yes. Tak co mám? Ty vado. Co? Děláte si srandu? Hej, kdo mě vypnul? Ne. Jasně. Ty vado. A zrovna se mi tak dařilo. Já jsem na dobrý věci. Škoda, no. Proč na stromě neroste tráva? Tak. OK, no, tak já fandím tomu, kdo mě zabil. Dělej, pojď, vypni ho. Oni se okil... No. Kolik nás je? 4, jo. Ty jsou určitě někde na těch. Na jeden je vyprostřed. A už běží za nima. Netrefil. Bacha, oni si tam utíkají. Sněhový koule, to by hodil, bacha. Jak zde? Jeden spadnul. Hezky. Vlastně on si za to může sám. Jo, vypnul ho. Tak. Teď si tam vezme věci a tak. Tak já se jdu podívat, kde je ten druhý. Jo, ten je tady. Ne. Nechci. Nechci, kdyby to měli.
má diameč. O, tak to tam na něj ten cápek nemá. Pojď kam, to musíš dát. O, už fajtujou. Nebo on má taky diameč. Tak vyhrál on. Chtěl se ho do něj pustit. No jo, no. Tak on to vždycky končí. Vždycky někdo musí to zhebnout a ten další vyhrát. Hej. Čau. Jak ses tam dostal? Hej. Jak ses tam dostal? Chci taky. Je. No dobrý. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hop, dělej, ber ty česty. No, dobrý. Tak. No, máme kompletní brnění. Prčice, ale žádný zbraně. Šípy se nám budou hodit. Železo tady necháme, to kašlu. Navlíknem to na sebe. To je jedno. Tak, prostě to na sebe hodíme. Ty vado, já jsem tam měl ještě někde jednu často. No to si děláte srandu. Jako fakt. Ok, tak to byl hodně velký fail. Já to tady stopnu. A pak vám to pustím u další hry. Tak, už jsem tady, vyhrála to zase holka. Těm holkám se to dneska nějak daří. Ne, ty vado, teď jsem byl skoro u konce toho parkouru. 3, 2. Žádný boty, ty vado. Rozhodně si změníme klavuty. To vyhodíme. Ok, dáme to do česty. Tak, vezmeme maso. Tak, ještě jedna je tady dole. No, oni už jsou aspoň nějaký ty dobré věci. Tak, vezmeme dřevo. Koule, sněhový a maso. Jo, šípy. Šípy taky bereme. Tak jdem. Tak jsme teda vybrali všechno. Tady už budeme stavět. Ty vado. Tak se mi to fakt nedaří, ale vůbec. Jo, a teď se zletěla, nedostanu se pryč. Jo, nemůžeme. Tady teď brák, no tak další spadne. Další měl velký fail. Já to tady zase stopnu a uvidíme se v další hře. Tak, jsme tady, myslím, že už 4. nebo 5. a rovnou je poslední hry, Skywars. Tak. Hop, hop. My se tady zaskáčeme, mám na to málo času. No, tak to jsem to pěkně znejmařil. Hop. Hop. Stejně bych to nedal
česty. Tak. 2, 1. Pum. Já tyhle dober tu čestu. Oho. Dobrý věci na začátek. Šípy berem. Dřevo taky. Nový koule taky. Jo, ještě tohle. Tak. Navlíknem to na sebe. No, maso na sebe navlíknem, určitě. Tady jinak asi nic. Tak. Počkej, boty jsem si vzal. Jo, tak. 9 jsou koule, ty sněhový. Tak, ještě dřevo. Tak. Ještě vezmeme tu vodu. No, to bude asi všechno. Tak. Se bojím, že se mi to zase stane. No? To. To prčic. Tam už někdo fajtoval. Pomalu za pomalu. Ne! Ty vado! No tak to se mi ta hra povedla hodně dobře. Ne. Jo, dneska samý faily. No to si ze mě děláš srandu, ani jednou jsme nevyhráli. To tady prolítáme. Já nevím. Tak. Tak se uvidíme u dalšího videa. Jestli se vám to video líbilo, tak zanechte like. Jestli jste u mého kanálu nový, tak i odběr.